Logicky tohle je zajímavá písnička, ale je těžká, nevím, jestli jdem do konce. A dokonce nevím, jak se jmenuje. Ale já to mám, myslím, napsaný v tom souboru, co jsem kopíroval. Ty vole! Do prdela, tam je promoc! Já jsem spocené prase, to je divný ty vole, venku je tak 10 stupňů. What the fuck? Tam je moc, já se vím, že to zvládám. Ty vole! Do prdele! WTF? To jsem nečekal ty vole, ty kostky úplně změnily ty vole svou povahu. WTF? Těch tam je ty vole. To je rychle jak svině. Ty vole, poslední song a šlo mi to ty vole. Ty vole. Poslední song. Ty vole, 22. Chci vědět, kdo je přede mnou. Neznám. Neznám. Nikoho neznám. Ty vole. 22. Ale to byla fakt pecka, fakt pecka.